speciální systém. Oh! Yes! Oh. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u nového videa. Dneska jsme vyrazili do Bike Arena Netro. Máme s sebou endurový kola, ale ještě než začneme, tak bychom vám chtěli něco říct. Přesně tak, děkujeme mockrát za 50 000 odběratelů, musíme říct, že toho opravdu moc vážíme a jak jsme slíbili, přijde očekávaný speciál. Ještě na něm ladíme takový mouchy, takže v příštích pár videích se na něho rozhodně můžete těšit, myslím si, že to bude stát za to. A ještě jednu novinku máme takovou, že makáme vlastně na nové kolekci merče. Bude hodně nových věcí, různé barvičky a tak, máme z toho velkou radost, budou samozřejmě velikosti od dětí až pro dospělí, všechno děláme taky v dětských velikostech, na to se nás hodně lidí neustále ptá, takže ano, všechno přijde před Vánocema, těšte se na to. Yes. A teď vyrážíme jezdit. Jdem na to. Takže endurka jsou samozřejmě nabroušený, ale my vlastně dneska máme speciální formáty, tak? Je tak, máme tady totiž sebou zapíchnutý v hlíně kolo hrůzy, na kterým máme napsaný nějaký triky a tady v Bike Arena Netro budem se snažit vždycky vytočit nějaký trik a musíš ho prostě dát. Samozřejmě se budou počítat body a na konci bude nějaký vítěz. Yes, OK. Nazvali jsme to kolo hrůzy. Nebo jo. Taky kolo trápení, protože některé ty triky asi bude trošku útrapa dávat, ale přesně. Uvidíme, no. Speciální systém. Tady je ta šipka, jo, když jo, tak, jo. Na kterou to padne. Pojď. 3-6 tiltem. 3-6 tiltem, hnedka z kraje. To je jako... Dobrodošli. Samozřejmě musím si taky vybrat spot, na kterým to dám, takže si ho jdu vybrat a snad to tam padne. Bych jenom mrkl ještě na to kolo, mě to hrozně baví. To je prostě mi nález jak svině, ne? Máme tam 8 triků dohromady. Hej, počkej, není to vidlica z mojí černé mamby. Hej, není. To není. Já jsem se lekl, že jsi mi ho rozebral. No. Tak vybral jsem si na můj 3-6 tail tap tady ten listnatý brdek, skok takovej, přes který by to mohlo jít odjet a předtím si ještě tady proskáču ty dva skoky předtím. Yes, OK. Driz už to hrne. Dobře. Trošku jsem tady netrefil dopad, ale 3-6 tail tap se zavřenýma očima proběhl, takže jsem si dal ještě jeden trik navíc, než tam bylo napsaný. Ještě jeden opravnej. Tak okamžik. Musím podotknout, že to kolo, jak roste z té země, je fakt pecka. Ne, nic. To je úplně jako patří prostě. Tak dávej. Zatočení kola hrůzy. Dávej. Co tam bude, hoši? Teď je to nerozhodně, mezi dvouma. Mezi čím? Mezi skok do stopy a whip pedaling. Já si myslím, že možná blíž je to k tomu skoku do stopy, jo, ne? Jo, máš recht. Takže já to zkusím tady na tomhletom, na tady té lavici. OK. A děj se vůle boží. Almost. Oh yes. Dobře. To je zábavný. Jo, ale jako na to, že jsi to nikdy nedělal, tak se ti to povedlo jako docela rychle vyslat. Jo, no to pěkně, asi není úplně těžký a mohli bychom to někdy zařadit do našeho triglistu, protože hej, to je docela zábavný. Damek se rozhodl, že tenhle trik vyzkouší ještě na něčem větším. To už bude jako zajímavý. Půjdu z boku, aby to šlo vidět dobře. No zajímavý to bude, povede. To máš pravdu. Pojď. Jo, hustě. Hej, rozhodně si myslím, že jsi tam položil zadní kolo chvíli. Mm,
Já ti to uznám. Já bych to tady utnul, dal jsem to na té malé variantě. Yes. Máme další věc, na které můžeme makat. To jsem chtěl říct. Takže jsme zpátky u spotu. Se dívám, co tam vlastně je za triky, jestli bych si jako mohl něco přát. To se radši možná ani nedívej. Nedívám, tak jo, jdu točit. Dávej. Trošku se to nahlo. Sorry. Co to bude, až to bude? A. No food to table. No food to table. Ajajajajaj. Yeah. Tak posunuli jsme se do takové nižší pasáže, je tady ta lajnička těch trošku dirtových skoků. A říkal jsem si, že na tom třetím by to možná mohlo jít. Zkusím asi za prvé, nikdy jsem to nedělal, je to Damexův oblíbený trik. Ale ty jsi ho tam napsal. Takže jako to je pravda, no. Ale zkusím prostě asi nejdřív no food a když to tam jako padne i ten table, tak třeba dobrý. Okay. A třeba taky ne. No, ten tam půjde, ten tam no pásne. Food. No food možná, ale... Ne. Vždycky mě to nakope prostě, dostávám bot nebo písmeno, nebo na co to hraje. Ale můžeš se ještě vykoupit, svou čest. Jak? Dal jsi tam no food, tak teďka dej na tom skoku tabla. Mimo hru, ale vykoupíš svou čest. Tak jo. Yep. Do kombinace to prostě nedám. Takže trestnej bod, jedeš. Kolo hrůzy, buď na mě hodný. To 108 jde. 180. Ajajajajaj. Tak se ukáž. 108 jde a kde ale? To je na tobě. Nějak jako takhle. Uh-huh. 180 a když se zadaří, tak to vlastně rovnou i vrátím. Do dopadu ven. Další 108 tamhle do dopadu. Oh, dobrý šmikung. Tady jak je přehršel listí, tak to tak trošku šmíká. Yeah. Hustě. Vycouváno. No, takzvaná jízda pospátku na slepo. Tak já jdu točit. Jedeš. Co tam padne tentokrát? Pojď. Něco dobrýho. Něco, co dám. Ole. Whip pedaling. Je to tak? Vypadá to, že jo, že je to jako blíž whip pedaling. Ale... Než skok do stopy. Tak to zdravím. Whip pedaling, jo? To jsem tam taky napsal. To jsem tam taky napsal, ty. Jako já jsem se držel při zemi, no, a ty, no, já, ty jsi tam posílal sami perly. Klasický velký oči, kombinace. Zase jsme se přesunuli o kousek níž. Je tady krásně shapely takovej corner, na kterým by možná něco takového jako mohlo jít. Samozřejmě jsem to zase psal... v módu velký oči. Takže klasicky. Takže bych to přepsal na pedaling a křivák k tomu. A taky dobrý. Tak uvidíme, jestli aspoň ten padne. Yes! Křivák plus pedaling. Kolo štěstí čeká na tebe. Tady nutno říct, že tady ta lajna v netru, tady těch pár skoků za sebou je moc pěkný. Je, příjemná. Je dobrý. Zaber špónu. Tak uvidíme, co tam padne tentokrát. Ale! Co tam máme? No food to table. Tak to je pro tebe. Fičura. Takže no food to table, tak aby jsme nemuseli odbíhat, tak já to dám tady někde na té lajně a asi tady na tom road gapíku. Na road gapíku? Hmm. To bude hustý. To je tady takovej jako... To je asi jedinej rovnej skok tady v té lajně. Jo, to je pravda. Yes. Ale.
Hustě, krutě, přísně. Nějak tam trošku byl, ne? Byl. Šel krásně vidět a hlavně si k tomu přidal ještě druhý triček, že? Na step-upu. No to jsem chtěl, aby se šel podívat na chvíli nahoru. Oh, Monsignor stopí. To chce prostě vybrat si správný skok a je to extrémně lehký. To je prostě, musíš si vybírat správný skoky, to je stejně, jak když si v životě musíš vybírat správný kamarády. Když máš špatný kamarády, tak to nikam nedotáhneš. Když máš dobrý kamarády, tak prostě si užiješ hodně zábavy a někam se dostaneš. Zenový moudro. Vybíráš si špatný skoky, nic se nenaučíš. Vybereš si dobrý skoky, naučíš se, co chceš. Pojď si to taky zkusit, bro. Yeah. Nechalo by se dojet dál, ale vzhledem k tomu, že ten kopec k tomu step-upu má tak 300 metrů, tak jsem spoko. To teda. Good. Tak jdem roztočit kolo hrůzy. Jdem roztočit kolo hrůzy, je to tak? Skok do manuálu. Ale. Tu manuál, byte. Takže Ondřej si vybral pro skok do manuálu zase ten step-up, na kterým jsme dělali to stopíčko. Manuál do pokládačky málem. Yes! Ale je tam. Tady ten step-up, ještě jak je to dneska trošku takový měkčí, je potřeba jako hodně dupat, abys tam nevzal tu bouli, aby ti to jako nesrazila hnedka na zem. Tak pojď. Jdem na to. Whip tu pedaly. Co si zamlžili brejle, protože já si špatně vidím. Hele, máš povolený dát křivák tu pedaly. Můžu točit znovu. To. Whip pedaling. To nemůžeš. Dokud jsem nepotkal Ondřeje, tak jsem ani nevěděl, že nějaká taková věc existuje vůbec. Tak já to nějak zkusím někde, no. Někde nějak. Tak možná. Jo. To dáš. Hypotetický. Hypotetický. Je to tam! Chuta. Tak za tohle jdu dobrovolně do vězení. Tohle to by nemělo být vůbec jako legální pokusy takovejhle hrůz vůbec dělat. Navrhuju změnit spot, potažmo se vydat na začátek tady té jump liney. A dát si ji celou. A dát si ji celou, protože to je tady úplně fantastická lajna plná skoků. Parkrát jsme to už i jezdili a měli v nějakým starším videu, ale on je to teďka perfektně shapely v refreshu. Okay. Tak jdem na to, co? Yeah, boy! Tak dávej. Snad to do sebe nenapálíme. Posilačka, kablíku. Yeah, dobrý transfer. Teď to bude trošku technicky víc. Hopla. Skok do zatáčky. Moulička. Hop. Vychází step down. Boha, teď mě to koplo hrozně, ale. Hop. A závěrečná pasáž, co jsme jezdili. Jsem ti štrechal na zadní plášť. To je normálně na fyzičku jako. To je. Tak to máme dneska za sebou. Dnešek byl za mě úplně fantastický. Tady ta novinka kolo hrůzy mě dost bavila a myslím si, že určitě bude stát ho i vytáhnout třeba na street nebo tak něco. Ty, nekecej, jo, jo, jo. No tak to jo, to je jasný. Tak musíme to kolo si nechat a rozhodně vytáhneme někdy brzy. Přesně. Každopádně přátelé, jak jsme říkali na začátku, 50 000, neskutečný číslo. Jsme strašně moc rádi, že jsme tu už v takovým množství
A jak už bylo řečeno, těšte se brzy na speciální díl k 50 tisícům odběratelů. Yes! Pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on a plot and a scheme. The true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze cut freeze up. Straight dropping the chills. I'm talking.